zdravit všechny, kteří se dívají na hru Stardew Valley. A já tady mám zimu, 12. den, pátek. A takový obyčejný, je tady obchodník s vozem, tak snad nezapomenu navštívit. Tenhle ten spí, a tenhle ten čeká na jídlo, tak ukáž, dáme ti tak jídlo. Tak. Tak si běž kam chceš, tak a já jdu ven, protože venku mám dopis. Si podíváme, jestli máme Void Essence. Máme hromady. No, tak mu to donesem, nebudeme na nic čekat, mám si koně. Tak jsi to vzal. Nic jsem nedostala, tak nic. No. Kouknem se, co má tenhle pán. Poppy, já chci cabbage. Ale lampu si koupím, ta se mi líbí. Tak. Ten dobytek, že jo. Musím narvat vajíčko, protože já scháním modrý slípky. Ale
ještě nemám to správný, takže teď ne. Tady jsou. Tady ne, 2, 4, 6, 8, starých je dost. Tady. Já chtěl jsem ještě ten startovač trávy. Tam tady. Bude to zasadit? Bude. Je to takový veselý v zimě sázet trávu, ale... No, chci, aby to tady narostlo. Než... Bude to jaro, že jo? Tak tady v zimě sázím trávu, jo? Je to docela dobrý nápad. Uvidíme, jestli to tady přežije. Snad jo. To je příprava na jaro. Aha, co to má být? A já jim sebrala ten stroj? Aha, tak to je super. Tak ono to funguje jako stroj. No dobře mi tak teda. Tak jo. A teď to budu muset stříhat ručně, ne? Já tam ten stroj dám. No, tak jo. Tady to máte. No, asi už nepomůže. Budu je muset ostříhat ručně, tak aspoň si to zopakuju, že jo. Tak já. Stromy. To je jenom třídění. Tak, stromy. Teď výrobky. Už mám dvě ty hůlky. Já jich mám, to je úžasné. Výrobky. Ne. Nástroje, ostroje. Kde to je? Tady, nůžky. Ostříhat ovce, tak to už jsem dlouho nedělala. Jak se to dělá? Ukaž.
Jo, tak takhle se to dělá. U těch králíčků teda nepomůže ten stroj. Oni nemusím vyrábět. Protože ten mi teda asi z nich tu vlnu sbírat nebude. Jak nad tím tak přemýšlím. 2 hodiny, to fofruje ten čas. Tak. Stejně to nebude fungovat. A šup. Tady. Tak jaká pak slepička se nám vylíhla, ukáž. Modrá, no úžasné, ale dobrý. To už se budou vylíhnout samý modrý slepky, jo. To je krásné. No, to znamená, že já bych jim měl postavit, ano, tak další domeček. To bylo další vajíčko. Domeček pro modrý slupky, ale takhle. To znamená, já to udělám. To chtěl udělat tam, ale tam už je to fakt hodně. Na druhé straně. A tady by se ještě jeden domeček vešel. Vem si čas. No tady někde no, takže já to tady vykopu. Tady jim někde postavím dům slepicím. Krásný, tady bude slepičárna a zbytek dotvořím. Pořád mi ten čas stojí, protože jinak bych to nestihla sklidit. Thank you.
Nádhera. Tak a teď velké třídění. Vejce a džem. Z čemu jeme houby? Tak. Vejce, vejce. To je toto. Abych si tohle měla dávat k těm semínkám, co nedává totiž smysl tady. Takhle k těm sazenicím. No. Jo. Tak a chci koupit další slepičárnu. Mám? Nemám? Mám? Proč to nemůžu postavit? Jaká zrada. Jo. Třeba a šutry. Tady někde to bude. Jo, tady někde takhle. Tak. Tady. Tak. Super. Koupíme dřevo, protože ho nemáme. Se shiftem to jde rychleji, co jo? Tak. Fofr, hele. A je to. Zelená lampička, to je jaký pěkná. Co ještě máš? Žlutý obrovský křeslo, stejně se v tom nedá sedět. Domácí palma, dej to sem. Aha. Hezký nákup. No výborně, takže to by bylo. A slepičky můžu přesunout sem a zítra pak vylepším ten zbytek
To nemusím dělat teď. Hlavně tam přesunu ty 4 slípky. Ty jsou tady. Tak to je taky hnědá. Tak, tohle tu slípku dáme. A tuhle slípku dáme taky tam. Tak. A jednu slípku hnědou prodám, protože tahle ta je navíc. Králíci? Jo. Ta je taky hnědá, takže další hnědou slípku prodám. Počkej, má báš být někde jinde. Máš být tady. Tak, super. Ach, tam dala tuhle potvůrku, no, tak tuhle tam nechceme. No ale radiátor, tyjo, nemám radiátor, vy nebudete spokojen, to je v průšvih, ale koupit ho nem radiátor. Ale teď ho nekoupím. No tak, musíte počkat. Musíte vydržet. Dobře, no. A já budu dělat teda tady další ohrádku. Myslím, pak vyjde ještě jedna. No. Jo. Dost chození, dost ťapkání, konec tady.
Jo. A jo, jasně, jasně. Jo. Je to dobrý. Akorát, že ty dveře koukají úplně na jinou stranu, než by měly koukat. Jo. Takže to budu muset ještě vylepšit. Spíš bych to měl upláctnout někam semdle. Kde tady ty slípky stejně budou chodit divně. No, tak to se mi úplně nepovedlo teda. Jsem zapomněla, že to je jenom jednostranný. Nejlepší by bylo upláctnout tu slepičárnu přesně, jak jsou tady ty stromy, že jo. To by bylo totiž ze všeho nejlepší. Vedle té chatky. Jo, to udělám. Ano. To přesně tak udělám. No, až se mi tady seberou ty oleje nebo co pryskyřice, tak to oleje, tak to tadyhle vykácím, tohle přesunu semka a je to. To bude dávat smysl, to smysl nedává vůbec. Tak, tady přijde ta slepičárna druhá. To bude. No, ale to asi druhý den, dneska už ne. Bude na modrý slepice, no. Dneska to stačí. Je čas jít spát. Probrat nějaký vejdělek. Je dneska všechno z vejdělku, tohleto. Stačí takhle. Počasí. No, zase bude sněžit, to bude pěkný. A ještě tady instaluju ty svoje nábytky, lampičky, Bčko. Tak. Tady kytku, mám tady lampu. Hezký, takže jdeme spát. Pěkný. To je hezký. Takže díky za sledování.